Solný doly v župě Prahova. Dávejte bacha, protože jich je tady víc, takže Salina, župa Prahova. A udělali jsme to takhle. Dojeli jsme ve 7:45, už tam byly dva autobusy lidí, čekali, převážně důchodci. Zaplatili jsme 8 leu za auto, 8 leu za dítě a jeden dospělej 30 leu. Hodím sem odbíračku, jakou mají, klasicky mají v pondělí zavřený. A jak to funguje? Autobus vás doveze až dolů do dolů, vůbec nic neřešíte, tam vás vysadí a odjede. A jak ty autobusy prostě najíždějou, tak vozijou víc a víc lidí do toho dolu a ty lidi neodjíždějou. Protože v tom dolu jsou nějaký léčebný cosi, takže ten důl je uspůsobený k dlouhodobému pobytu, jakože na celý den třeba. Je tam občerstvení, je tam kavárna, dětský. Je tam nafukovací hrady, je tam prostě nějaký pískoviště, nějaký slaný sloniště, dá se tam zahrát petang, pokud máte koule. Byl tam i stůl na ping-pong a kulečník. Jo, kulečník s protrhlým plátnem, nebo dva kulečníky s protrhlýma plátnama, takže pohodka. A no a jde právě o to, že čím později tam přijedete, tak tím víc lidí tam bude, protože oni tam jezdí na celý den. Nebo většina lidí tam jede na dlouhý časový úsek. No jak my, že prostě my jsme přijeli v 8 a teď je 8.40, nebo 9.40 vlastně už je. Půl desáté pryč. Tam byli hodinu. Takže jsme hodinu strávili v dole a už jdeme na další zastávku. Teď jste mohli vidět všechny krásy tohohle super dolu.
který vám určitě doporučujeme, ale abyste si nemysleli, že je to tak jednoduchý, tak váš zážitek musí být trochu zrumunizován. Teď jsme si ukázali to pěkný a teď si ukážeme to rumunský. Všude jsou cedule. Jsou tam dokonce cedule a i na cedule. V podstatě je to cedule, která říká vedle je cedule, přečti si. A nebo je to cedule s nápisem zde je něco zajímavého. Yeah. Jako ne, prostě. Na těch vozíkách, jak tam byly ty cedule, na těch vozíkách. To je prostě, najednou je tam cedula, která říká, že vedle je cedula. Ta říká, že je tady něco zajímavého, že si máš přečistit tu další ceduli. A na té další ceduli je napsaný, toto je vozík na sůl. Hotovo. Všudy přítomné zelené evakuační cedule, šipky. Ten důl není zas tak složitý a určitě se to dalo vymyslet nějak jinak, aby vám v každém záběru nezavazela obrovská zelená šipka. OK, je to tam. Jako fakt bylo těžký udělat všechno to, co jste viděli doteď, tu jakoby ty krásy toho dolu, protože buď to je tam zábradlí, nějaká páska, cedula upozorňující na ceduli, nebo popelnice, nebo cedule upozorňující na popelnicu, anebo zelená šipka. Hotovson. Je to prostě Rumunsko. Takže to se dejte.